Takže ahoj, já jsem Unity a já tě vítám u úplně prvního, ale historicky prvního videa na mém kanále. Ano, je tady další pojebaný let's player. Ano, proč sakra ne. Předem chci říct, že pokud byste se ptali, říkám, já jsem Unity a ano, má to něco společného s Assassin's Creed Unity, jelikož v podstatě tak nějak jsem si zkrátka jednoduše jsem si nemohl vymyslet jméno. No a napadlo mě právě zrovna jsem myslel na Assassin's Creed a tak nějak Unity se mi celkem líbilo. Ale jako nejmenuji se tak proto, že prostě to je Assassin's Creed Unity. Prostě se mi to jenom líbilo a tak nějak jsem se tak prostě pojmenoval. Takže takhle jsem chtěl jenom jako, ať si jako tak jenom takové ujasnění malinké. No jako první hru na můj kanál jsem si vybral Amnésiu, celkem stará hra, frčela v roce 2011, v roce 2012, to bylo fakt úplně magorství. Sám jsem ji hrál a dneska jsem si vybral Custom Story. Noc hrůzy, je to české custom story. A ještě před začátkem videa chci říct, že pokud se ti moje tvorba bude líbit, tak určitě zde zanech odběr, nebo lajkni tohle video, nebo přidej pod video komentář, já budu určitě rád. Let's play se budou pohybovat okolo 20 až 30 minut, takže myslím si, že taková akorát doba, jelikož zase nechci dělat ty party nějak extra dlouhé. Jinak vlogy nebo něco takového nebudou, jelikož prostě se mi to nechce stříhat. A tak nějak mě prostě baví natáčet víc let's play. No nic, nebudeme nějak zdržovat, já se na to vrhnu. Jak říkám, je to česká mapa, pracovali na tom jenom čeští borci a takhle upřímně, nikdy jsem tu mapu nehrál, nebo tu custom story, jenom jsem viděl vlastně upoutávku na to a všichni tam psali, jo, fakt super mapa, doporučuji stáhnout, super příběh a tak dále, takže se zvědavý, co o tom můžu čekat. No nic, takže chystáš si spát do znobnění, že tato noc bude stejná jako každý den. Probudil ses, protože si zaslechl divné zvuky, které vycházejí od někud z domu. Uvidíš, kam až tě zavede tvá zvědavost. Moje zvědavost je nekonečná, takže tak nějak prostě mě zavede do nekonečna asi. Jinak videa budu teda nahrávat v HD na 30 snímků, ano, jakože nemám nějak jako slabý komp, o to nejde, ale jelikož lidského oko dokáže jako zaznamenat, nebo takhle dokáže... What the fuck is this? What the fuck, vidíte to, co já? Co to do hajzlu je? What the fuck? Tak, už jsem to spravil, omlal se za krátký střih, ale absolutně se nechápal, co to je, restartoval jsem hru, vytvořil jsem nový profil a je to tady. Co to je sakra za zvuky? Musím se tam jít podívat. Ne, nemusíš, věř mi, stačí, když se tady schováš pod peřinu a zkrátka jednoduše všechno okolo vyfakuješ a všichni budeme šťastní. Lucerna, výborně. Prozkoumáme to tady. Klíč od ložnice, super. Jinak, jak říkám, na této mapě pracovali čistě jenom čeští borci, takže tahle mapa prostě je celá v češtině a fakt doufám, že to bude dobrá mapa, protože prostě na moje první video chci nějakou, nechci říct nějak jako nedupanou mapu, ale tak něco lepšího by to určitě mohlo být. Tak, máme klíč, ano, no tak to je jasné, že to tu bude pasovat. Tak pojď. Jinak teda chci říct, že nikdy v životě jsem to nehrál, nebo Amnésiu jsem sice jako hrál, ale tuhle mapu jsem nehrál nikdy, já tomu říkám mapa, ale ona to ve skutečnosti je tak trochu... Ten zvuk zmizel, ale raději se tu porozhlédnu. Jo, ty jsi totiž naprosto retardovaný magor a... Ježiši, kde to jsme? Jsme někde ve vesničce? Co je to hajzlo? What the fuck? Nevím, jestli to vidíte, ale tam je postava nějaká tady. To je úplně nějaký úchyl, bez tak tam na holčičky čeká. Holčičko, chceš lízátko? Tak si klekni. A buď dostaneš lízátko, anebo brumíka do hajzlu. Jinak chci říct, že občas tady budou sexuální narážky a vulgarismy, protože zkrátka jednoduše já už jsem takový, mohl bych si to trochu stišit, protože mi to tady jebe do uší s prominutím. Fakt, takže jdeme. Hovno, já to věděl a tady bude ještě větší hovno.
No, co jsem mohl vědět, co jsem mohl očekávat od toho. No, urna. Babi, já se ti omlouvám, že jsem tě rozbil a rozprášila cestu, ale tak moje uklízečka si s tím snad poradí. Ty vole, ty tu máš ale bordel u sebe doma. Oh shit. Co to do hajzlu? Ne, sedu na to, nebudu se to ohlížet. Tak, máme tady tinderboxy, které nikdy v životě nevyužiju. Já tam mám pocit, že něco vidím, no, to se mi spíš jenom zdálo. Barely, velké železné kolo, shooter, what the fuck, proč to má shooter? Ale no tak, si nemůžeš aspoň... Že by? Jo, jasně, že jo, fejkové čínské obrazy, jako vždy, button. Teď se něco otevřelo, nevím co. Budu šetřit olejem, protože celkem mám strach, že bude o něj nouze. A to pak je sakra velký problém, jak v amnéžii nemáte olej. Protože potom, jakmile v amnéžii nemáte olej, tak všechno to jde do sraček. Je další místnost. Olej! Oh yeah! Jo, já věděl, že tu něco bude za tím sklem. Tak pojď. Chystá se stolování. Ne, tak soráč. Ty vole, kam to odletělo, to bylo... Ty vole, ten talíř se nezdá do hajzlu. Tak. Nic. Hádám, že tu nám něco vyletí. Nic, jo. No, tak jak myslíš teda? Hádám, že tohle se otevřelo. Jo, češtin forever. Pick up klíč. Proč to rovnou nedal do celé, prostě do češtiny, ne, pick up klíč. Oh shit, ježiš, to je hnus. Pod posteli, jak vidím, tak nic není, takže jdeme dál. A hádám, že... nevím, do hajzlu. Ok, to není pufkač. Ok, to není pufkač a celkem mě sere, Magor. Ne, je seru na tebe. Jo, naštěstí to teda bylo z toho, čekal jsem, že to bude otevře, jinak nějaké další dveře tady nejsou, takže loading. Kde to probáš sem, musím se odtud dostat. Děláš si do hajzlu prdel. Říkáš, že jsi u sebe doma, že už sebe doma slyšíš nějaké divné zvuky a ty říkáš, kde jsi? Na čem ty ujíždíš? Kokain, herák, co? Perník? To je znamení, ty jdeš se mnou. Nasrat, prosím. Tak. Ty vole, já se selek. To hejzlu to mi nedělej. Kosit hlavy tady můžu jenom já, jinak. Samozřejmě na mém kanálu. Ne. Na mém kanálu se můžete těšit i na jináčí videa. Mám hrozný hlad, musím něco sníst, jinak dál pokračovat nemůžu. Ty vole, děláš si prdel, nahání tě tu strašně nebezpečné monstra, nějací zombíci, nevíš, kde jsi, prostě strašidelná hudba. Olej! A hádám, že to něco je za mnou, že jo? No jistě, že... Jsem takový divný pocit. OK. Žerte. Počkej. Uděláme takový sociální pokus, jak by mu slušela ta soška. OK, nechceš, tak ne, dobré, tak jako stačí říct, Gine, hele kámo, ale dneska máš čajový dýchánek. Pochopili jste to, že jo, je to v podstatě konvička, takže... Nebo ona to je velká zasraná konvička. Jo, jinak ještě chci říct, že ten chlap... Ježíši Kriste, že ten chlap, mohl bych zkusit na tom ohni něco ohřát. Jo, ale co, jinak teda chci ještě říct, že ten chlap musí být naprosto retardovaný, nahání od monstra, neví prostě kde je a tak nějak všechno tady se to hroutí okolo něho, on si vzpomene, že má hlad, že jinak nemůže pokračovat. Jo. No, tinderboxy naprosto zbytečné, ale ovšem, protože kdo by použil tinderboxy, že jo, taky. Tady která nic není, jak se tak na to dívám, tady je akorát další ta soška, ta hudba mě celkem sere. Je to celkem nepříjemná hudba.
Tam něco svítí. Olej, super. Tak zatím olej není nějaká nouze, jak jsem si myslel. Velké schnilé jablko. Ještě když to spadne, tak to dělá takový ten... Hádám, že tohle bude chtít ohřát, že jo? Na tom ohni. Hele. Ne, tak ne. Dobré, no tak OK. Hra se mnou začíná vyjebávat. No, pojď. A to už to jako... No, ty už to jako, že snědl, jo? No, OK. Jak myslíš? Tohle mě tu celkem leze na nervy. Jak to je otevřené, ale tak co nadělám. Tak. Ne, moc dlouhá chodba na to, aby se nic nestalo, tak jdem. Ty vole! To hajzlu, to... Co to? Děláte si prdál. Jako bych to neříkal. Že prostě... Tohle fakt je no comment, jako. Jo, jasně, ty takhle za mnou budeš teďkom tady v té vodě to a já takhle jak debil budu muset parkourovat. Sakra, kdyby si chtěl zahrát Assassin's Creed Unity. Ano, Unity. Tak si ho zahraju a nečekám až je tady dobré nasrat. Ne, běž, ty hajzle. Ne. Běž, ty hajzle, běž. Fuj. Jo, co jsi tady, jo, ty barchante už. OK, no, jak chceš. Tak vypadni. Si takhle pootevřu a běž. Dělej. Jo, super. Tady si nepřijdeš, ten mrcho jedna. Stejně jsem nikdy nepřijde. Právě včas, i když máme 3 olejničky. Jo, goši, takže tady vám sťatnu, nebo já nevím, jak to mám říct. To je prostě jedno, vám tady sundám hlavy. No, co to do hajzlu je? Já jsem jakože Amnésiu moc nehrál, takže já v podstatě ani nevím, co tady pořádně všechno je. Tohle tu vidím poprvé, je to fakt odporné. Jo, jasně. Obrovská, dlouhá okřídlená stonožka s bílou hlavou divně vypadající v mušličce a tady k spodní část těla. To je jako, že tohle je jako jeho tělo a tohle jsou jeho nohy. Že to je jedno, to je prostě na pochopení moc retardované. Věznice, klíč bude někde v knihovně. Takže hádám, že tady to je knihovna. No, jak jinak taky, že jo? Samozřejmě, to je logické. Tak, loading, maky. Tak, co tady máme? Tinderboxážník. Nějak hovno. Ty vole. Co je? Nic, tak nic, OK, zase se mnou vyjebáváš, no. Tak, zatím se mi to teda hodně líbí, ta mapa, nebo říkejte tomu jak chcete, prostě já tomu říkám mapa, když prostě vím, že to je custom story. Jo, super. Tak to je naprosto nepotřebné, ty věci. Hovno. Jo, tady se ještě mrknem. Nic. Samozřejmě jako vždy. Hra na nás sere. To nejde otevřít. Tak ne, OK, dobré. Ok, tak tady kdo chce olej. Hádám, že si budeme muset doplnit, ano. Ok. Dobré, to je zamčené, nemám náhodou klíč. Nemám. Což mi sere, upřímně. Tady to je taky. Tady to je taky to. Zamčené. Jo, jistě, moc dlouhá chodba na to, aby se sakra nic nestalo. OK. 3, 2, to je klíč, tak stane si něco, až vemu ten klíč, že jo? 3, 2, 1.
Aha, jasně, super. Já jsem mluvil za krátký střih, ale to je jedno, prostě omlouvá se. Jo, takže se nic nestalo, což jsem upřímně velice rád, nepotřeboval jsem žádné tady shromaždiště nějakých... Ty vole! Ne! Ty vole, teď jsem to zrovna říkal, já jsem věděl... Vypadni, vypadni! OK. Moc bílé světlo na mě. Děláte si se mě hnůj, ale no tak, teď už tam myslím ale ani nebude. Což jsem velice, ale velice rád. Tak se tam pak půjdeme znovu podívat. Ty vole. Já tu hru fakt nesnáším. Jo, ale no tak, hro. Jdi do hajzlu. Hovna. Jo. Hádám, že všude samé... olejnička, jak jinak, že jo. Tam, kde je hodně olejniček, tam jsem já. Úplně jednoduchý. Tak. Klíč. Výborný, je? Ještě vidět, do čeho je, škoda, že to tam není napsané. Tam na začátku třeba bylo napsané klíč od ložnice. Ale nejprve, než tam si to půjdeme... nejprve, než tady budeme zkoušet to s těma klíčema, tak si to tu půjdeme... Jo, já jsem tady byl on a tam jsem teda už vzal... Já mám 2 klíče, mám. OK. Tak, toto je zamčené. Tak co tohle? Ne, a tenhle? To ani to se ti nelíbí. Tak si vystr oko. Tak, ne. Jo. Jo. OK. Takhle se mi to líbí. Tak, knihy. Je to něco jiného než knihy. Jakože zatím mě ta hra celkem děsí, takže... tak nějak celkově se mi to zatím líbí, což jsem převelice rád, protože jako... co by to byla za Amnesia? Jo, jasně. Aha. Klíč od věznice, výborně. Výborně, tak se půjdeme podívat. Tady to teda už všechno je, že jo, logicky, když prostě... jdeme dál do té věznice. No, víte co, já to tady ukončím pro dnešní díl. Tak, já vylezu. Jděte do hajzlu, fakt už s tímhle. Jdeme do hlavní haly. No nic, pokud se vám takhle, já vám děkuji za sledování. Pokud se vám tato epizoda líbila, tak určitě zde zanechte odběr, like či komentář, ale nejvíc mě momentálně teď potěší ten odběr, jelikož jsem začínám, tak zkrátka jednoduše teď ty odběry tak nějak jsou pro mě nejdůležitější. A můžete se těšit na druhý díl z téhle custom story, nebo mapy prostě, jak říkám, říkejte si tomu jak chcete. No nic, já vám děkuji za sledování, lajkujte, sdílejte, komentujte, když tak tohle video pošlete svým kamarádům, pokud se vám líbilo, budu za to neskonale vděčný a pak vám třeba udělám menší blowjob, ale tak to je jenom jako mezi náma takhle, ne, dělám si prdel. No nic, takže já se s váma loučím a od dalšího dílu, čau.